Česká televize uvádí britský dokumentární cyklus Století létání. Příběh vítězství člověka nad vzduchem. Historie vrtulníku. Vrtulník je pozoruhodný svou všestranností. Jeho schopnost létat téměř všude a vykonávat celou řadu různých úkolů přispěla k zásadnímu převratu v letectví. Letadlo s rotujícím křídlem je velmi důležitou součástí výzbroje dnešních armád, přičemž lehké vrtulníky jsou svou schopností doslova kopírovat terén neocenitelné pro průzkum. O něco větší užitkové helikoptéry slouží pro nejrůznější účely, počínaje evakuací raněných až po plnění úlohy vzdušných velitelských stanovišť. Podle velikosti po nich následují dopravní vrtulníky, které přemisťují vojáky a zásoby po celé oblasti bojů. Těžké létající jeřáby jsou dnes páteří aeromobilních vojenských sil. Důvodem je zejména jejich schopnost přepravovat těžké zbraně a výzbroj. A konečně existují tyto hrůzu nahánějící útočné vrtulníky. Jejich mohutnou palebnou sílu lze v rozhodujících okamžicích rychle využít. Ve velké míře používá vrtulníky také válečné námořnictvo mnoha zemí. Zásoby a mužstvo lze rychle přepravovat z jedné válečné lodi na druhou. Námořní vrtulníky hrají v moderních operacích na moři i na souši důležitou roli, protože rychle přepraví vojáky na břeh do oblasti boje. Hrají také klíčovou úlohu v boji proti ponorkám. V civilním světě je použití vrtulníků ještě rozmanitější. Využívají se při záchraně lidí z lodí, které se ocitly v nesnázích. Vrtulníky jsou zdatnými pomocníky při hašení požárů. Zachránili už také nespočet lidí z hořícího pekla mrakodrapů.
Policejní síly na celém světě je používají pro sledování silničního provozu a jako prostředek, jak prosadit dodržování předpisů. Chovatelé dobytka je používají při nahánění stád, protože jeden vrtulník zastane práci mnoha honáků. Zemědělcům usnadňují postřik rozlehlých ploch. Jejich všestrannosti využívají také stavaři. Ve stále větší míře fungují vrtulníky i jako aerotaxi. A přitom byl vývoj vrtulníků do podoby, jak je známe dnes, jedním z nejnáročnějších technických úkolů a problémů leteckého průmyslu. Jako první přišel s myšlenkou vrtulníku italský vševěd 16. století Leonardo da Vinci, možná jeden z nejchytřejších lidí, kteří kdy žili. Navrhl vzduchový šroub, vyrobený z plátna vystuženého škrobem. Tato konstrukce už splňovala základní princip vrtulníku, podle něhož rotor poskytuje stroji tah i vztlak. O 200 století později Angličan Sir George Cayley postavil stroj ve tvaru člunu s charakteristickými rysy vrtulníku, včetně dvou párů proti sobě rotujících vrtulí. Zkonstruoval také létající dělostřelecké pozorovatelny. Cayleyho snem bylo, že jeho stroje budou schopné přistát na kterémkoliv místě, kde je pro ně dostatek prostoru, a znovu se z toho místa vznést do vzduchu. Zůstanou ve vzduchu viset na jednom místě, či téměř viset, když to bude potřeba. Ale Cayleymu a jeho kolegům konstruktérům chyběl vhodný pohon, aby mohli své sny uskutečnit. Ten se objevil teprve v roce 1903, kdy uskutečnili své první lety bratři Wrightové. I tehdy ovšem čekal konstruktéry vrtulníku obtížný zápas. Listy rotoru vrtulníku fungují jako křídlo letounu. List má takový tvar, že vzduch nad ním proudí větší rychlostí než pod ním. Zvýší-li se úhel, vzroste i tento rozdíl v rychlosti a tlaku a dochází ke vztlaku. Úhel dráhy či kruhu opisovaného listy rotoru určuje směr letu. Když je kruh tvořený pohybujícím se rotorem horizontální, vrtulník docílí vertikálního vztlaku, přičemž listy jsou otočeny šikmo vzhůru. Pro let směrem vpřed je kruh tvořený pohybujícím se rotorem nakloněn dolů. Pro let směrem vzad je nastaven obráceně. U vrtulníků s jedním hlavním rotorem je naprostou nezbytností ocasní rotor. Když totiž motor roztočí listy nosného rotoru, vzniká odstředivá síla, která působí proti směru otáčení. Díky ní se trup vrtulníku začne otáčet opačným směrem. Ocasní rotor vyrovnává tento točivý moment a udržuje tak trup stroje ve stabilní poloze. Tento problém je u vrtulníků s více rotory vyřešen tím, že se otáčejí v opačném směru. Trvalo však nějaký čas, než si první konstruktéři vrtulníků tyto principy plně uvědomili, a tak se tento francouzský stroj sotva odlepil od země. Následujícího roku si tento Breguériche, další francouzský stroj, vedl o něco lépe, ale ukázal se jako nestabilní a havaroval. V roce 1910 postavil dva vrtulníky 21-letý Rus Igor Sikorsky, tehdy začínající letecký konstruktér. Nepodařilo se jim vzlétnout, ale Sikorsky to zkusí znovu o téměř 40 let později. Jiní konstruktéři vrtulníků se pokoušeli o překvapivé a zajímavé přístupy, ale čekali je obdobné nezdary a stejná zklamání. Vývoj helikoptéry se znovu rozběhl teprve po první světové válce. Ve Francii pracoval strojní inženýr Étienne Emichen.
Na řadě vrtulníků, z nichž jeden překonal v roce 1924 vzdálenost zhruba 350 metrů. Americká armáda projevila jen krátce trvající zájem o stroj opatřený 4 rotory, který se podobal Emišenovu vrtulníku, ale postavil jej ruský emigrant jménem Debotezat. Stroj se však ukázal jako velice neobratný. Jiný Američan, Henry Berliner, se dokázal vznést se svým vrtulníkem do vzduchu v roce 1923, ale jeho stroj byl příliš nestabilní, než aby se dal prakticky využít. Jedním z těch, jejichž konstrukce vypadala slibně, byl Španěl Marquis Pateras de Pescara. Jeho stroj, opatřený 16 nosnými plochami, se 22. ledna v Paříži skutečně vznášel nad zemí plnou minutu. O 2 roky později postavil další stroj, který překonal směrem vpřed vzdálenost téměř 800 metrů, ale snaha udržet jej ve vzduchu byla často úporným zápasem. Jiní se však se svým letounem ani neodlepili od země. Další Španěl, Juan de la Sierra, měl to štěstí, že pocházel z bohaté rodiny a nebyl tedy na výsledcích svých experimentů existenčně závislý. Vyvinul nový typ létajícího stroje, který nebyl ani letounem s ryze rotujícím křídlem, ani ryzím strojem s pevným křídlem. Jeho autogyru, neboli vírník, poháněla vpřed vrtule. Proud vzduchu roztočil nad strojem rotor, který se postaral o potřebný vztlak. Listy rotoru, které tedy neměly žádný vlastní pohon, umožňovaly letounu velice krátký start a měkké přistání. Sám de la Sierra byl přátelský, přívětivý a skromný muž. Svým šarmem a důmyslností svých konstrukčních řešení záhy přilákal pozornost v Evropě i ve Spojených státech, a tak se vírníků prodalo a v licenci vyrobilo velké množství. Nakonec začal de la Sierra jako první používat zařízení, které umožňovalo pilotovi naklápět kruh opisovaný listy rotoru. Výsledkem bylo, že rychlost letu vpřed bylo možné zvýšit až na více než 160 km hodině, ovšem vznášet se na místě jako vrtulník to vírník nikdy nedokázal. V první polovině 30. let se objevily první skutečně funkční vrtulníky. Ve Francii se opět prosadil Louis Breguet, který patřil na počátku 20. století mezi první průkopníky. Používal proti sobě se otáčející sady listů a postavil řadu stále úspěšnějších modelů. Nejpozoruhodnější krok vpřed však učinilo, tak jako i v jiných oblastech, hitlerovské Německo. Stroj Antona Flettnera, model 185 z roku 1936, používal k vyrovnání točivého momentu hlavního rotoru 2 malé vrtule na jakýchsi vysunutých konzolách. Větší senzaci vzbudil Focke Achgelis FA-61, který se objevil téhož roku. Byl to stroj s dvojitým rotorem a s vrtulí vpředu, která se používala pouze pro chlazení motoru. V roce 1937 vytvořil FA-61 celou řadu světových rekordů, včetně dosažení rychlosti 121,6 km v hodině. Slavná německá zkušební pilotka Hanna Reichová jej předváděla před zcela zaplněným hledištěm v berlínské sportovní hale. Návštěvníci byli upozorněni, aby si pevně drželi klobouky a ostatní lehké předměty, které by mohly být nebezpečné jak pro letoun, tak pro ně samé. Když jsem se vznesla do vzduchu, pohled na tisíce lidí dole na zemi, kteří všichni upřeně hleděli vzhůru a přitom pevně svírali ten či onen předmět, byl docela komický. Ve Spojených státech se ke konstrukci vrtulníků znovu vrátil Igor Sikorsky, který odešel po revoluci z Ruska.
podařilo se mu vybudovat vlastní továrnu na výrobu letadel, která se proslavila svými létajícími čluny s dlouhým doletem. V roce 1939 přišel Sikorsky se svým strojem VS-300. Ten byl jedinečný tím, že byl prvním vrtulníkem, který měl jeden hlavní rotor a malý ocasní rotor vyrovnával jeho točivý moment. Ani VS-300 se ale nevyhnul dětským nemocem. Prezident společnosti United Aircraft poznamenal, že létá dobře do stran a pospátku, ale že ho neviděl letět dopředu. Sikorsky odpověděl: pane prezidente, to je pouze menší technický problém, který se nám ještě nepodařilo vyřešit. Sikorsky jej samozřejmě vyřešil a v roce 1942 se tento vrtulník začal vyrábět pro americkou armádu pod označením Sikorsky R4. Byl to první vrtulník zavedený do hromadné výroby, ale čekal jej svět, v němž zuřila válka. Sikorského R4 využívala v první řadě americká pobřežní stráž pro záchranné akce na moři, tedy pro účely, ve kterých vrtulník hraje hlavní roli dodnes. Šest strojů R4 bylo také zařazeno do výsadkové přepadové diverzní jednotky číslo 1 plukovníka Phila Cochrana, která podporovala oddíly generála Wingatea operující hluboko za japonskými liniemi v barmské džungli. Britové zkoušeli vírníky pro plnění různých vojenských a námořních úkolů. Při startu využívali katapult, takže stroje mohly odstartovat téměř kolmo. V roce 1944 britské královské válečné námořnictvo nakoupilo také několik strojů R4, aby je vyzkoušelo jako průzkumný prostředek a jako zbraň proti ponorkám. Při využití vrtulníků ve válce však projevili největší vynalézavost Němci. V roce 1939 absolvoval stroj FL-265 Antona Flettnera testy s lehkým křižníkem. Flettner si rovněž uvědomoval, jakou cenu má vrtulník při záchranných operacích na moři, zvláště pak při záchraně osádek sestřelených letounů. O dva roky později postavil Flettner FL-282 Kolibri, neboli Kolibřík, který se ukázal jako neobyčejně všestranný a univerzální stroj. Kolibřík, tak jako jeho předchůdce, předvedl, že dokáže dobře spolupracovat s loděmi. Byl také používán pro pozemní průzkum na východní frontě, kde jeho piloti rozvíjeli techniku kopírování terénu či letu těsně nad zemí, aby je nepřítel nespozoroval. Flettnerovi soupeři profesor Focke a Gerd Achgelis postavili první dopravní vrtulník na světě AG-223. Ten mohl také přepravovat zavěšený náklad, ale nikdy se nezačal vyrábět. Nejdůmyslnější německé konstrukční řešení také pocházelo z dílny Focke Achgelis. Byl jim malinký skládací FA-330 Backsteis, který byl zkonstruován jako prostředek umožňující ponorkám vzdušný průzkum. Umožňoval ponorkám vidět až za obzor. Po skončení úkolu se Backsteis složil do nevelké bedny.
jiným vynalézavým projektem byl Doblov VNF 342. Byl to první vrtulník, který dokázal využít k pohonu listů rotoru vzduchové trysky umístěné na jejich konci. Výhodou tohoto systému je, že rotor nepřenáší na trup točivý moment, který jej roztáčí do protisměru. Němci však nikdy nevyráběli vrtulníky ve větším množství, protože o tento typ letadla nebyl příliš velký zájem. Navíc spojenecké bombardování v posledních letech války zničilo většinu výrobních závodů. V Americe sice Igor Sigorsky nespal na vavřínech svého vysoce úspěšného modelu R4, ale do roku 1945 mu už vyrostli vážní soupeři. Jedním z nich byl i Arthur Young. Ten postavil celou řadu modelů vrtulníků. K jejich řízení během letu používal elektrické dálkové ovládání. Tyto lety byly natolik úspěšné, že v roce 1941 společnost Bell Aircraft souhlasila s tím, že bude financovat stavbu prototypu ve skutečné velikosti. Jednou z unikátních stránek Youngovy konstrukce byla rotorová hlava opatřená stabilizátorem. Ten funguje jako gyroskop a zabraňuje tak nechtěnému naklánění trupu a kruhu opisovaného listy rotoru. Později se stala charakteristickým rysem všech vrtulníků značky Bell. Arthur Young postavil svůj prototyp v jedné garáži v Buffalo ve státě New York s pomocí několika kolegů, kteří mu pomáhali s jeho modely. Z této garáže vytlačili stroj nazvaný model číslo 30 koncem roku 1942. Začaly letové zkoušky upoutaného stroje, ale neprobíhaly hladce. Pilot, který se nepřipoutal bezpečnostním pásem, měl štěstí, že vyvázel jen se zlomenou rukou a těžkým otřesem mozku. Pokud se týká modelu číslo 30, bylo nutné jej postavit znovu. Přesto se však během léta roku 1943 Arthur Young dočkal za svou tvrdou práci odměny. Nástupce modelu číslo 30, model 47 SU, který poprvé vzlétl v roce 1945, se stal jednou z velkých a slavných kapitol vývoje vrtulníků a létá dodnes. Dalším americkým soupeřem Sikorského byl Frank N. Piasecki. Spolu s několika přáteli postavil v roce 1943 experimentální jednomístný PV-2. Sám Piasecki byl prvním pilotem, který od Úřadu pro civilní letectví získal pilotní oprávnění pro vrtulníky. Zájem projevilo americké válečné námořnictvo a pověřilo Piaseckiho, aby skonstruoval a postavil dopravní a záchranný vrtulník. Stal se jim stroj PV-3, díky svému tvaru všeobecně známý jako létající banán. Byl to vůbec největší vrtulník své doby. Piasecki se poté zaměřil na dopravní vrtulníky a výsledkem byla řada menších retrieverů, kterých se vyrobilo více než 400 pro americkou armádu a armády jiných států. V Británii byl prvním vrtulníkem skutečné domácí provenience Air Horse, který byl neobvyklý tím, že jeho tři rotory poháněl jeden motor. Při zkušebním letu bohužel havaroval, oba piloti přitom zahynuli a tím celý projekt skončil. Společnost Sierva, která jej postavila, však v té době vyvíjela ještě lehký vrtulník, který nakonec začal létat v britské armádě pod označením Sarrow Skeeter.
V roce 1946 pořádali Rusové nedaleko Moskvy letecký den. Na této přehlídce byl přítomen i Stalin a mezi vystavenými letouny byl jeden vrtulník Omega 2MG, který byl vyvíjen od roku 1940. Teprve příštího roku však Sovětský svaz zřídil konstrukční kancelář pro vývoj vrtulníků pod vedením Michaila Leontjeviče Mila. Jeho první stroj GM-1 vzlétl v roce 1948 a pod označením MI-1 se stal vzorem a předlohou pro dlouhou řadu výkonných vrtulníků nesoucích jméno Mil. V roce 1950 tedy vrtulníky vyvíjela a vyráběla řada zemí, ale naprosto dominantním výrobcem byly Spojené státy. Nyní měl vrtulník podstoupit svou první skutečnou zkoušku ve válce. V červnu 1950 vypukla válka v Koreji. Do tohoto konfliktu byly vtaženy jak ozbrojené síly OSN v čele s Američany, tak komunistické Číny. Zpočátku zuřily boje na jih od 38. rovnoběžky, která odděluje Jižní a Severní Koreu. Potom se rozšířili na sever, až se nakonec po 9 měsících sklidnili a změnili v převážně poziční válku podél linie vyznačující hranici. Velkou část korejského území tvoří divoce rozeklaný těžký terén a tamní silniční síť nebyla počátkem 50. let nikterak hustá. Odsun těžce raněných z fronty byl proto velmi vážný problém. Právě v těchto podmínkách se dočkal vrtulník uznání, když evakuoval raněné z přední linie do vojenské polní nemocnice Mobile Army Surgical Hospital, neboli MESH, kde jim bylo možné poskytnout lékařskou péči potřebnou k záchraně života. MESH se stal názvem jedné z nejúspěšnějších televizních komedií všech dob. Úvodní záběry vrtulníků přilétajících do této vojenské polní nemocnice víc než dostatečně vypovídali o tom, jak rozhodující a důležitou roli hráli. V televizním seriálu však ti, kdo pomáhali vykládat nosítka, vypadali poněkud atraktivněji. Bell Su byl jednou z hlavních opor při odsunu raněných a převozu padlých. Nosítka v něm byla umístěna po obou stranách kabiny a opatřena kryty, aby ranění byly chráněni před větrem. Mnoho vojáků vděčí za svůj život právě schopnosti vrtulníků Su přistát a vznést se do vzduchu téměř kdekoliv. Také Sikorsky měl v Koreji své zastoupení zejména díky stroji S-55 s radiálním motorem o výkonu 600 koňských sil. Jeho aerodynamický tvar byl významným krokem vpřed. S-55 nedokázal přistát na tak stísněných místech jako menší Bell, ale mohl uvnitř kabiny přepravovat 6 nosítek. Jeho všestrannost byla skutečně taková, že se úspěšně prodával po celém světě. Sikorsky postupně vyrobil téměř 1300 strojů S-55. Vrtulník S-55 se hrál svou roli i ve zdlouhavých jednáních o příměří, která nakonec v červenci 1953 ukončila boje v Koreji. Také Britové bojující v Malajsii proti komunistickým teroristickým bandám přišli na to, že vrtulníky jsou v džungli velmi užitečné. Kromě svého vlastního vrtulníku, Bristol Sycamore, používali k zásobování svých hlídek a jejich přesuny v džungli starší stroje Sikorsky S-51, licenčně vyráběné pod označením Dragonfly.
polovině 50. let si také civilní sektor postupně uvědomil, co všechno vrtulník nabízí. Zemědělci jej používali pro postřik plodin. Ukázal se jako skvělý pomocník dokonce i při sklizni ořechů. Ropný průmysl nasazoval vrtulníky při průzkumných a zeměměřických pracích i při kontrolách potrubí. V Británii zahájila letecká společnost British European Airways komerční přepravu cestujících vrtulníky z Londýna do přístavů Liverpool a Southampton, kde se naloďovali na zaoceánské parníky. Tento podnik však neměl dlouhého trvání, protože letecká přeprava postupně osobní zaoceánské lodě vytlačila. V Americe se helikoptéry považovaly spíše za jakési aerotaxi přepravující lidi z letišť na okraji do centra měst. Někteří lidé dokonce snili o tom, že by vrtulník mohl začít konkurovat automobilu, a tak se stavěli a zkoušeli jednoduché jednomístné stroje. Také americká armáda se začala zajímat o koncepci jednomístného stroje s otáčivým křídlem. I když se s ním létalo relativně snadno a jednoduše, byl to drahý způsob, jak přepravovat na bojišti jednoho muže z místa na místo. Jinou konstrukcí se vyznačoval Hill Flying Donut, který používal pro vztlak a pohon ventilátor. Existovala také řada skládacích vrtulníků poháněných pulzními tryskami upevněnými na koncích listů rotoru. Ale modely, jako je tento Little Henry, nikdy nedospěly dál než do stádia prototypu. Na opačném pólu byla předmětem zájmu schopnost vrtulníku zdvihnout a přepravit větší zátěž, než kolik činí jeho vlastní hmotnost. Letecká továrna multimilionáře Howarda Hughese postavila experimentální vrtulník pro zvedání a přepravu těžkých nákladů XH-17. Tento stroj poháněný turbovrtulovým motorem vzlétl poprvé v roce 52, ale třeba, že dokázal unést impozantní náklad, závažnou nevýhodou byl jeho akční rádius pouhých 65 kilometrů. Tato koncepce však byla dále rozvíjena a výsledkem byl stroj Sikorský Skycrane. Ten dokázal přepravit 20 tun na vzdálenost téměř 320 kilometrů. Také Rusové uskutečnili stejnou myšlenku svým vrtulníkem MIL MI-10. Na konci 50. let a počátku let 60. sváděli Francouzi boje v Alžírsku s tamním osvobozeneckým hnutím. Bojovníky za svobodu bylo vzhledem k nepřístupnosti a náročnosti terénu ve vnitrozemí těžké najít. Využít momentu překvapení bylo téměř nemožné. Francouzi proto začali používat dopravní vrtulníky, zejména Piasekiho letající banán. Společnost, která tento vrtulník vyráběla, se nyní nazývala Bertol a stala se v roce 1960 přidruženou společností obří Boeing Company. Využívali také strojů Sikorsky S-55. Francouzské vrtulníkové výsadky byly velmi úspěšné, proto se o ně začaly zajímat i jiné země, zvláště Spojené státy. Také americká námořní pěchota už považovala vrtulník za užitečný prostředek pro přepravu vojáků z lodi na břeh při invazních operacích. Thank you.
Zájem projevila i americká armáda a vytvořila zvláštní jednotku, 11. vzdušně údernou výsadkovou brigádu s cílem ověřit možnosti vrtulníkových výsadků. Její hlavní výzbrojí se stal Bell UH-1 Iroquois, neboli Iroquois, univerzální vrtulník všeobecně známý jako Huey. 11. vzdušně výsadková úderná brigáda zdokonalila techniku přesunování velkého počtu vojáků na bojišti z místa na místo. V té době se psal začátek 60. let a Amerika byla stále více a více zatahována do konfliktu v jihovýchodní Asii, kde podporovala jižní Vietnam proti komunistickému severu. Nejprve vyslala vojenské poradce a dodala první zbraně. Pak v březnu 65 se ve Vietnamu vylodily první americké pozemní síly, americká námořní pěchota. Další hromadění vojenských sil už probíhalo velmi rychle. V roce 1965 si Američané uvědomili, že vrtulník může hrát ve vietnamském terénu, často pokrytém džunglí, klíčovou roli. Zkoušky americké armády s vrtulníkovými výsadky dopadly dobře a v roce 1964 pronesl Robert McNamara, tehdejší ministr obrany, veřejný projev. Dnes jsem pověřil armádu vytvořením nové aeromobilní divize. Tím vysoce vzroste naše schopnost čelit veškerým hrozbám. Díky této divizi stojí naše armáda na prahu zcela nového přístupu k vedení pozemních bojů. Pro tuto úlohu byla vybrána první jezdecká divize a přinesla si sebou tradiční furianství, včetně šablí a mečů z oněch starých dob, kdy ještě sedlala koně. Tato divize byla brzy nasazena ve Vietnamu. Zahájila rozsáhlé aeromobilní operace proti komunistickým oddílům operujícím v jižním Vietnamu. Záměrem bylo určit oblasti, kde se usídlil Vietcong, a pak v nich rychle s využitím vrtulníků rozmístit jednotky, které je pročesají a vyčistí. Při přesném zjišťování míst, kde se nacházejí komunističtí vojáci, prokazoval neocenitelné služby lehký vrtulník JUS OH-6 Kejus, kterému jeho piloti přezdívali Leuč, sekavec. Letouny s pevným křídlem sice mohly částečně umlčet palbu severovětnamských oddílů, ale síly vysazované z vrtulníků potřebovaly dokonalejší palebnou podporu. Pokusy s vyzbrojováním vrtulníků se uskutečnily už dříve, na počátku 50. let. Na bocích vrtulníků Bell 47 byly připevněny kulomety, které se ovládaly z kabiny pomocí šňůr. Od této myšlenky se však později upustilo. Nyní bylo rozhodnuto vyzbrojit stroje Huey kulomety a raketami. Ty měly vrtulníkům umožnit mohutnou a silnou palbu. Ve chvíli, kdy se helikoptéry blížily k přistávací zóně neboli LZ-tě, měla přimět severovětnamské vojáky zůstat v úkrytu. Vrtulníky nyní také mohly krýt výsadkáře palbou i v době, kdy se skakovali na zem a byli nejzranitelnější. Přesto bylo nutné, aby dokázali zajistit ještě přesnější a účinnější palebné krytí. Odpovědí byl Bell 209 UIC, první útočný vrtulník na světě. Palebná síla vrtulníku Huey Cobra, vyvinutého během pouhých 6 měsíců, byla strašlivá. Byl vyzbrojen malým vícehlavňovým kanonem, granátometem, a nesl také rakety zavěšené za krátká pevná křídla. Stroj Huey Cobra si rychle získal respekt severovětnamských bojovníků. Vojáci pohybující se na zemi mohli rychle přivolat hlídkující stroje Huey Cobra, aby se vypořádali s kritickými místy a ohnisky odporu.
Vietkong si přesto neustále osvojoval čím dál chytřejší a rafinovanější způsoby, jak se vypořádat s těmito útoky ze vzduchu. Lákal vrtulníkové síly do pastí. Američané se pak ocitli přišpendleni k zemi bez možnosti pohybu. V těchto případech často ani palebná síla vrtulníků Huey Cobra a letadel s pevným křídlem často nedokázala donutit severovietnamské vojáky, aby uvolnili své sevření. Právě v těchto situacích si vysloužili ostruhy osádky vrtulníků Huey. Nalétáváním do žhavé přistávací zóny pod nepřátelskou palbou nejenže zajišťovali přísun posil, ale zachránili také život bezpočtu raněných. Ve Vietnamu létali rovněž těžší vrtulníky, včetně stroje Sky Crane. Poslední z řady pěsekových konstrukčních řešení, Boeing Vertel CH-47 Chinook, se brzy osvědčil jako všestranný a univerzální dříč. Mezitím probíhal i vývoj helikoptéry Sikorsky CH-53 pro americkou námořní pěchotu s obdobnými úkoly. Byl tu také HH-3E Jolly Green Giant, veselý zelený obr, který byl jednou z verzí stroje Sikorsky S-61. Své jméno si ve Vietnamu vydobil jako vrtulník zachraňující piloty sestřelené hluboko nad nepřátelským územím i při evakuaci raněných. Není pochyb o tom, že vrtulník měl ve Vietnamu dominantní postavení a je symbolické, že sehrál i hlavní roli v poslední americké akci v tomto konfliktu. Koncem dubna 75 vstoupili do Saigonu, hlavního města jižního Vietnamu, severovietnamské síly. Mezi jihovietnamskými odpůrci komunistů a zbývajícím americkým personálem vypukla panika, že se jim už nepodaří uniknout. Vrtulníky zajišťovali kyvadlovou dopravu z amerického velvyslanectví na letadlovou loď kotvící na moři. Mnohé vrtulníky pak byly ponechány svému osudu jako jednoznačný symbol všech omylů, ke kterým ve Vietnamu došlo. Vývoj vojenského vrtulníku se tím však nezastavil. Vietnam ukázal, že vrtulník je nepostradatelnou a neodmyslitelnou vojenskou zbraní a koncepci tohoto způsobu boje převzaly i další země. Státy Varšavské smlouvy ji začlenily do nové taktiky rozvinuté v 70. letech, a sice taktiky operační manévrové skupiny, která měla být hlavní údernou silou velké ofenzivy proti západní Evropě. Vrtulníkové síly měly pomoci zajistit klíčové body, například mosty, a vyřadit z provozu komunikační centra i místa, kde byly rozmístěny taktické jaderné zbraně. Ovšem nejdramatičtější a nejvelkolepější vrtulníková operace se odehrála v roce 1991 za války v Perském zálivu. Spojenci vypracovali plán, jehož cílem bylo vytlačit Iráčany z Kuvajtu. První operace dostala na starost americká 101. vzdušně výsadková divize. Její vrtulníky měly zřídit takzvané stanoviště pro vyzbrojování a doplňování paliva, neboli FARP, a odtud provést další výpad vpřed s cílem zaútočit na irácké komunikační a zásobovací trasy. Čtyřista vrtulníků v čele s mohutně vyzbrojenými bitevními vrtulníky Hughes Apache, které nahradili stroje Huey Cobra,
přepravilo 2000 mužů této divize spolu s 50 vozidly a děly 80 kilometrů na území Iráku s cílem zřídit stanoviště FARP. Jakmile tyto jednotky splnily svůj úkol, 3000 mužů bylo letecky přepraveno o dalších 130 kilometrů vpřed, aby zřídili další základnu. Pak byly zahájeny údery proti iráckým silám v další velkolepé názorné ukázce síly útočných vrtulníků. Také Rusové vyvíjeli útočný vrtulník MIL Mi-24, známý na západě pod jménem Hind. Ten byl jednou z hlavních zbraní používaných v 80. letech při sovětských operacích v Afghánistánu. S myšlenkou využít vrtulník k boji proti tankům však přišli v 60. letech Francouzi. Vyzbrojili jej protitankovými řízenými střelami, které měly jak patřičný akční rádius, tak vysokou přesnost. V 70. letech se objevily úvahy, že díky protitankovému vrtulníku zvoní tanku hrana. Nakonec se vrtulník stal jen další položkou v protitankové zbrojnici. Ovšem díky své schopnosti rychle zasáhnout, je to zbraň obzvláště užitečná v případě překvapivého útoku. Také námořní vrtulníky se používaly ve stále větší míře a každá větší válečná loď byla jedním z nich vyzbrojena. Helikoptéry se staly i důležitou protiponorkovou zbraní. K vystopování své kořisti schazují do vody sonarové boje a pak ji ničí torpédy. Také při obojživelných výsadkových operacích byly vrtulníky nasazovány ve stále větším měřítku. Rovněž spektrum využívání vrtulníků v civilním sektoru se stále rychle rozšiřovalo. Začínalo je používat čím dál větší množství policejních sborů. Vrtulník také často zachraňuje život lidem na moři. Vytahuje do bezpečí ohrožené obyvatele z hořících věžáků a pomáhá také požáry zdolávat. Helikoptéry vybavené zařízením pro akutní lékařskou pomoc v blesku rychle přepravují pacienty, kteří se vážně zraní při dopravních a jiných nehodách. Přinášejí rovněž pomoc lidem a zvířatům uvězněným záplavami či jinými živelními katastrofami. Vrtulníky také pomáhají zásobovat uprchlíky, které válka vyhnala daleko z jejich domovů. Jsou hlavním dopravním prostředkem, který zajišťuje spojení mezi ropnými plošinami a pevninou. V 80. letech se objevil vůbec největší vrtulník všech dob, ruský Mi-26. Přepraví 22 tun užitečného nákladu a pojme 60 cestujících.
Další pokrok v konstrukci vrtulníku přináší technologie zvaná Notar, která využívá k vyrovnávání točivého momentu místo ocasního rotoru stlačený vzduch. Vrtulník je díky tomu nejen mnohem lépe ovladatelný, ale výrazně se tím snižuje i jeho hlučnost. Další velmi zajímavou koncepci představuje Bell Boeing B-22 Osprey. Jehož sklopné rotory nabízejí nesmírné možnosti pro vojenské i civilní využití, protože umožňují tomuto stroji po kolmém startu létat jako konvenční letadlo. Vrtulník urazil za posledních 60 let dlouhou cestu a dnes se s ním setkáváme téměř na každém kroku. Kdo ví, kam až v budoucnosti dospěje. České znění připravila tvůrčí skupina Petra Zvoníčka, dramaturg Dušan Jurčík, překlad Slavomír Baběrat, odborná spolupráce Marcel Green, zvuk Jiří Čermák a Ladislav Krýsl, produkce Marcela Tůmová a Daniel Růžička. Komentář četli Richard Honzovič, Ivana Navrátilová a Tomáš Borůvka. Režie Tomáš Jančařík. Česká televize 1999.